Dámy a pánové, Stáni Wilhelmové a Vojty Dyka budou kámošky Celine Dion a Barbara Streisand. Tak já jdu. To je bykus dykus. Bykus dykus. I'm scared, so afraid to show my care. Will he think me weak if I tremble when I speak? Táňa Wilhelmová a Vojta Dyk. Já nevím, jestli jsem nějak tam na těch obrazovkách blbě viděl, ale viděli jste to samý, co já? Myslíš vršek hlavy Táně a zbytek Vojty? No, teda musím říct, že některé páry procházejí těžkýma zkouškama. Myslím, že po tomhle už přežijete úplně všechno. Já bych rád, abyste takhle jeli i domů vlastně. Metrem. Vojta Bíří, metrem. My tak jedem nahory na Slovensko do Tater, pojedeme spolu takhle. Takhle, no ne, já už bych chtěl, abyste to nikdy nesundali. Jako.
Ale on přišel, náš syn sem, tříletej Lojza, a viděl Vojtu, tak začal couvat a já na něj mluvila, pojď ke mně, já vypadám normálně. A couval před obouma. Ne, ale to je jako, mně to přijde hrozně, jako fakt parádní a jako hrozně podobný, to je super. Tak děkuju, to taky, ale není moje zásluha, že to je tam. To jsem tak myslel, ale jako, že mě přijde úplně přesnej to. Podle mě musela někde Barbara, ne, jako třeba vrazit tripák jako do... Do zelí. Ne, do sádry. Třeba do dortu nebo do takhle, poslat to sem, aby to mohli odlejt z toho, že jo. To je parádní. A ještě trochu vypadáš jako Rachel v Přátelích, když má ještě před tou operací. Jakou operací? Na chlapa. Jakube? O. No, vy jste teda povedená rodina, to vám řeknu. No, já myslím, že ten family business jako povedl. Výborný. Jsem rád, Vojto, že jsi ukázal, že jako Sparťani krásně zpívají. Přesně. Přesně. A že mají koule taky. Přesně spíváme. Tak. Vynikající. Děkujeme. Děkujeme. I vy. Tak já vám především oběma přeju, aby na vás po tomhle díle nikdo neposlal sociálku. To je ad jedna. Protože takový zlo ukázat svým dětem, to je samozřejmě katastrofa. Krása naopak, že to knádne. Krása něha. Jakože taťka se umí prostě oblíkat. Ale jak se taťka blejská, podívej. A jaký má prsa? Ta taťka. Samozřejmě tady je otázka, kdo kojil, ale chci říct, že to bylo nádherný. Já samozřejmě, Táňo, byla jsi přesná, byla jsi skvělá, nejenom, že jsi vypadala, ale i vlastně ta technika toho zpěvu a všecko, byla Barbara Streisand, bylo to nádherný, byla jsi skvělá. Děkuju. Barbara. Děkujeme, Janku. Bylo to báječný a já jsem chtěl pochválit strašně to zpívání v tom, že tam je v jednou, a na to jsem byl fakt zvědavý, na to unizono, který tam dáte, protože to všichni víme, prostě zaspívat jako unizono je ta prostě nejzákeřnější věc jako na to jako zaladit, protože tam se najednou člověk přestane slyšet, poslouchat a teď neví, jestli on je vejš nebo ten druhý, teď se do toho, vy jste to dali prostě a to vy a takhle tak děláte večer. Ona ta vyšší, ona je zpěvák, že jo, ale jako... No ne, ale vy, je to takhle u vás, že jako dojíte třeba a řeknete... Dojíte? Večer. Oni doje? Po večeři, on myslí po večeři. Večeři dojíte, večeři. Večer dojíte. Že dojete. Dojíme každý. No takhle. A nebo, a potom řekneme, co kdybychom si zaspívali? A nebo znáte tohleto? No to musí jít mazec. Já myslím, že a pojďte na to, ne, prosím tě, ne. No počkej, jak se teda trénovali, tak jste určitě se doma trénovali, já si myslím, že 100%. V autě jsme trénovali, doma snad nikdy, ale v autě jsme trénovali. No to, jako já jako zpěvačka teda musím říct, že se mi hrozně líbilo, jak jste k sobě vůbec jako ladili, že je vidět, že jste pár. K tomu ještě jsem chtěla říct, že se mi to hrozně líbí, že jste jako jeden z mála seriózních párů, který nikdy nic z bulváru neukazujou, tak že ty si prostě oblíkneš takový blejskavý šaty, Vojto, a že jdeš podpořit prostě tvoji lásku tvýho života. Mně to přijde absolutně už tady to romantický. Do toho ještě, to už mi tekly slzy, a do toho se to ještě krásně zaspívali a vy jste teďko prostě idol partnerství v České republice. To je to zvláštní, když se na to podíval. Jo, jo. To by ne. Poněkud. Počkej večer. Jehož, řekla Celina. Chceme taky vidět. Dámy a pánové, idol partnerství v České republice, Vojta Dyk, Táňa Wilhelmová, Barbara Streisand a Celine Dion. Více videí zdarma na novaplus.cz.